vím, že lítá teď po internetu, že si lidi posílají prostě mailem. To se mi poprvé stalo s Milionářem, to bylo úžasné. Jsem poprvé si uvědomil, jak je ten internet skvělý. Já o tom pořád mluvím, ale pro mě jako pro písničkáře je to skvělé. Že jak se říkal, vlaštovka píseň letí. Milionář někde ve Strážnici se mu zahrál, někdo si to natočil, udělal z toho MP3 a poslal to prostě mailovou poštou a to obletělo celý svět. Já sám do mailové pošty jsem to dostal asi 60krát. Poslechni si s tou helikopterou. Pak se to stalo s Ladovskou zimou, tež úplně tak. My jsme to v neděli zahráli na koncertě v Hranicích, natočili jsme to, já jsem to v noci poslal Tomášovi, svému webmasterovi, jak to dal na stránky, no a ve středu jsem se vracel z Šňůry a už to hrálo u nás v hospodě v jukeboxu. Vypálené, normálně, vypálovačka, pohoda, vole. A zase poště, Jarku, to si chovat poslechni, vole, do skvělá píseň, vole. Jsem přišel ze Šňůry, zrovna jsme to zahrali. To je výhoda právě těch písniček. Takže to je jedna z těch, já to zkusím. Je to písnička, která se jmenuje Do prdele práce a ne české blues. A inspiroval jsem se klasickou českou vlastností. Věřte mi, já o tom něco vím, vy to znáte všichni. Jak tak jezdím po té republice a tuhleto zemi fakt mám prochozenou jak málo kdo a potkávám vás, takže vás znám. Úžasní jsme, pracovití, všecko nám jde skvělé, usměvavý, ale zatímco v Americe potkáš nějakého losera, vyloženě, člověka, kterému se nedaří, nula, jo? A zeptáš se, jak se ti daří? Skvělé, výborně, pohoda, ale úžasné. Tady potkáš člověka, na kterém vidíš, že se mu daří, že je spokojený, tak co, jak to jde? Ale no, však víš, co ti mám vyprávět? To si teď tleskáme sami sobě, ale je to tak, já nechci tady dělat žádnou agitaci, ale to se známe. Já jsem o tom přemýšlel, já vím, proč to je. Já jsem si popřemýšlel, proč v českém je takové prostě, no nic moc, to hrozně ti nahoře a tak dále. Nikdo se nepochválí. Je mi to jasné. My se totiž bojíme, že když se pochválíš, tak dostaneš prostě po hubě. Bo to tady jak žívám v dějinách bylo, jak jsme moc vystrčili hlavu, a už člověk, tak v klidu, tak schovaní, větry lítají. Já jsem to říkal už za totality, teď jsem si spojil, už za totality jsem říkal, děcka, normálně, z jedné strany se na nás valí AIDS, a z druhé strany, to bylo v roce někdy 88, a z druhé strany perestrojka. Víte, co je česká reakce? Taky, že jo, ale perestrojka vrazila do AIDS a pohoda. Takže české blues, ale do prdele práce, jo, já to zkusím. Měl jsem kozu, nemám kozu, včera mi chcipla na výrozu. Kdybych koupil kozla, taky by mi chcip, takový jsem cip. Do prdele práce, třešeň v rohu zahrady, roky mi nesla. Letos úroda na polovinu klesla, že pri špačci, ti dám špačci, snědí spolu občané. Do prdele práce třu jak mezek, ve zbrojovce, ve volném čase na zahradě chovám ovce. Neuwirth chová rybky v akváriu, má na účtě mega a já nic. Do prdele práce moja stará, škoda slov. Takový malý Suvorov. Jak mě lískne, tak to třískne, jak když od traverzu buchne těžký kov. Do prdele práce mladší dcerka, robí v Londonderry. Starší čeká děcko, ale neví s kterým. Synek sedí, byl hlupý, nechal se chytit. Do prdele práce Topolánek, jasně jak facka. Jezdí si v plavkách do Toskánska. Já tak můžu maximálně na horní rozplav do tečka. Do prdele práce na posraného, až záchod padá. Tady je těžká, jaká smysluplná rada. Asi to odložím banjo a zajdu na jedno. Do restaurace tak já jdu, vrátím se tak kolem 10.